Soukromé útulky po celém Česku se ocitají v těžké situaci. Z důvodu vysokých cen energií a inflace, která ovlivňuje ceny krmiv a chovatelských potřeb, bojují s nedostatkem peněz. My nejsme placení, my jsme všichni dobrovolníci, my to děláme jako pro radost. To nejsou lidi, že si udělají zkoušky, že si udělají kurzy, které stojí 8 tisíc i výše. Na to jsou na všechno zákony, ale ty zákony jsou dělané hlavně na útulky státní. Na podporu od státu však soukromé útulky nárok nemají a financovány tak musí být zřizovatelem z vlastních zdrojů. Že útulky nejsou financovány přímo státem, ale jeho zřizovatelem, což nejčastěji bývají obce, získání grantové dotace či jiného příspěvku z rozpočtu obcí a měst je tedy v kompetenci jednotlivých obcí. Kapacita státních útulků je však téměř neustále naplněna a soukromníkům tak nezbývá nic jiného, než si zvířata vzít k sobě. Ocitají se tak v situaci, že je v jejich útulku více zvířat, než je státní veterinární správou povoleno. Ale ten prostor je vypočítaný naprosto nesmyslně, protože se počítá snad, že ty kočky se pohybují jenom po zemi. To, že mají domečky nahoře, že jsou ve výškách, to se nepočítá. Některé ty jejich požadavky vůbec neodpovídají možnostem soukromých útulků. V České republice se momentálně nachází 319 soukromých útulků, jejichž většina se potýká s finančními problémy způsobenými energetickou krizí a stále se měnícími požadavky státu. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Lenka Hrušková.